Dobrý den, vážení a milí přátelé. Mně se tady uvelebil unavený, krásný, nádherný kocourek, úžasný, milovaný medíček srdíčkový. Medě, krásný chlapáček, bez očička chlapáček, kocourek, který přišel s kožíškem sám šrám. Řešili jsme vlastně spoustu okolností, událostí, vypoulený očičko, bolelo ho, takže muselo být odstraněno očičko. A má toho za sebou hodně chlapeček, díky moc hodné tetě se dostal do útulku, nedávno prodělal revizi zoubků, úžasný, krásný kocourek, takže to byla taková větší revize zoubku, protože když přišel, tak menší revize zoubku byla. No, on by rád našel nový domov v bytových podmínkách, takže kdyby náhodou se někdo našel, fajnovej, pro tohohle chlapáčka, nádherného, tak určitě bychom byli rádi, kdyby ten nový domůvek měl. A vždycky řekneme na nějakém videjku, na každém videjku neřekneme všechno, tak já si zase zaspomínám, když jsme ho tady začleňovali, krásného kluka, tak on nám prokousával pletivo, jo, prokousal nám pletivo takový to králičí, takže jsme tady dali silnější, ale teď už ho ani nenapadne nic prokousávat, zvykl si tady, bylo to v těch prvních dnech po začlenění, tak jenom ať víte, že pánček musí mít pevný pletivo v okýnkách, kdyby náhodou na začátku, než si zvykne. A já to říkám tak, jak to je, prostě nechceme, aby kocourek šel do rodiny, kde mu nebudou přizpůsobeny podmínky a tak dále, takže říkáme vždycky všechno na rovinu, jako v kočičích povahách, tak to se odehrálo, událo a tak dále. Já jsem tě vyrušila, viď? A ty máš takový povinnosti se tady mazlit, se tady přijít a mazlit se. No, tak jo, přáteličkové, mějte se krásně. Děkujeme, našledanou, užijeme se zase.